týchto rôznych portálov, to sú tu. A to sú aj úlohy. A ja už asi viem, ako to otvoríte. Musíte také blbosti víťazstva získať. A to keď získate, ja si zabol. Tam u toho. Ne, vôbec neviem tam rovno. A neberte mu, keď sa ten medzi nehybe, ten bossík, Messi. On vás charge. Samozrejme teraz nie. Lebo keď to zabijete, choďte od neho čo najďalej, lebo mu vybuchne hlava do dost velký damage. Jinak taky, když jakoby třeba, nebo prostě když se tady takový to město Kingshill, tady máte třeba kováře, prostě můžete rozstavovat, opravovat, vylepšovat. Tak to robím, že by viděli, co robím já. To bylo dobré, ne? A jako bychom to asi robili. No, to by pak, kdyby to třeba, no, nebo že by, alebo že bychom se střídali, nebo že bychom se střídali, že třeba jeden díl ty, nebo jeden a pak jeden já. No to by mohlo být takra medic. No, já jsem, tebe naproti, ale to se nějaká Jinak ty videa, co teďka děláme, tak ty budou tak okolo 15 minut, protože za prvý, no, jakoby paměť mám, ale nebudem to dělat jakoby jen tak dlouhý a třeba se vám to nebude líbit, tak na co, že to bude tak dlouhý. Prostě tak okolo 15 minut to budem dělat. Čau. No, a kebyže je nějaký velký zájem u videa, možná dáme nějaký bonus, nějaký třeba 30 minut, možná i méně. No. A skoro bychom asi točit iba nějaký multiplayer, alebo jako shit. Já jsem to nedal. Hej, co to je? Oba dva. Mohli bychom to už tak ukončit na tu první sérii, už je to 13 minut skoro. No, až to teda něco možná povím, ne. Že asi single player velmi natáčet nebudeme, asi iba nějaké multi. No. Skoro budeme iba spolu asi hrát. No. Spíš budeme hrát buď spolu, anebo prostě na nějakých serverech třeba. A já bych to asi pro ten první díl ukončil, bych řekl. Co jste na to? No, klidně. My si to trošku asi nalevlíme na další díl trošku. No, na další díl bych možná, on byl 19, já bych možná byl už konečně ta 16. Takže tady ti, hej, počem, rozloučení, pošem. No, jdi tam, nahoru, tady nikdo není. Ano, to je pěkný výhled. No. Takže já bych to pro ten první díl ukončil. Nemusíte tam komentovat úplně tak špatně, protože to je první video. A já se s vámi loučím. A já tu S vámi zůstanu. Ne. Tak díky, že jste to shlédli, možná aspoň ne trošku. No prostě, i když jste to nesledli celý, tak děkujem. A já se s vámi loučím. Adame. A já, čau tě. Tak, čau.